Tak jsem takhle seděl v kavárně a měl jsem sebou dlouhou účtenku. S takovou účtenkou můžete zažít spoustu zábavy. Například můžete eliminovat hrany a strany. Co tím myslím? Podívejme se, kolik hran a stran má taková účtenka. Má dvě strany, jednu s potiskem a jednu bez, a čtyři hrany, dvě krátké a dvě dlouhé. A jak bychom se mohli zbavit některých hran nebo stran? Když třeba slepím tyhle dvě hrany dohromady, získám plášť válce. Tím, že jsem dvě hrany slepil, jsem o ně přišel a plášť válce má tak už jen dvě hrany. Ale jak se o tom přesvědčíme? Vezmu si na pomoc malého pomocníka, tuhle berušku. Natrénoval jsem ji tak, aby chodila jen po hraně papíru. Když ji posadím na jednu z hran, ať chodí dokola jak chce, nikdy se nedostane na druhou, aniž by přešla stranu účtenky. Tím jsme ukázali, že plášť válce má dvě hrany. A kolik má stran? Stále dvě. S tím nám pomůže tenhle šnek. Šnek rád leze po ploše papíru, ale přes hranu se nikdy neodváží. Zřejmě, když ho umístíme dovnitř, tak se nedostane ven a naopak. Tím jsme ukázali, že plášť válce má dvě strany. A mohli bychom ještě nějak snížit počet hran i stran? Co kdybych vám řekl, že můžeme z proužku papíru vyrobit objekt s jednou hranou a jednou stranou? A dokonce vám ukážu jak. Vezměme další účtenku a než slepíme její konce dohromady, jeden z nich otočíme. Tento objekt má jen jednu hranu a jednu stranu. Nevěříte? Tak se na to podívejme. Berušku postavím na hranu účtenky a nechám ji oběhnout dokola. Vidíte? Beruška se vrátila na původní místo a přitom obešla úplně celou hranu. Není tu kousek hrany účtenky, kde beruška nebyla. A protože beruška nikdy nepřejde přes plochu papíru, vždy chodí pouze po hranách, tak opravdu tento útvar musí mít jen jednu hranu. A co počet stran? Postavím šneka na účtenku a nechám ho ať leze. I on se vrátil, odkud vyšel, a svou stopou pokryl celý proužek. To znamená, že opravdu tahle účtenka má jen jednu hranu a jednu stranu. A jak se takový útvar jmenuje? Möbiův pásek, podle německého matematika, který ho objevil. Möbiův pásek je úžasný útvar. Není to ale absolutní vítěz eliminační hry. Můžeme totiž vyrobit věc, která nemá žádnou hranu a jen jednu stranu. Bohužel na takový útvar potřebujeme pružnou účtenku a hlavně čtyři rozměry. Ale o tom zase někdy jindy. Teď už víte, jak vypadá Möbiův pásek a čím je speciální. Jestli si chcete své znalosti ověřit, vyrobte si svůj vlastní Möbiův pásek a ověřte, že skutečně má jen jednu hranu a jednu stranu.